Zjistil jsem, že tady máme mnoho dotazů, takže... Takže hr na ně. Hr na ně. Kde budeš trávit letošní Silvestr a proč? No, nejradši bych doma, protože mám pocit, že se lidi tento rok zblázní a to teprve ten rok 2000 začíná, že? A když se to vezme poctivě, tak začínáš 21. března, že? Takže to si zas ten řehoř udělali na kalendář, ale s jarem začíná nový rok. No ale má se dělat takovej velký Silvestr na výstavišti. Má to stáčet televize, takže když ta televize jako zjistí, že má ty peníze, tak bych byla na výstavišti a když ne, tak budu doma opravdu ráda s manželem a s pejskem. S manželem jsem 44 let a můžu vám říct, že ještě vypadá jako člověk. Ne, můžu to potvrdit, dneska jsem ho viděl, je to dobrý. Nechtěl mě pustit do bytu teda, jo? Pes mě, na mě štěkal, nevím, jestli mě vítal, nebo chtěl mě kousnout. Žárlil možná. Korinka miluje strašně návštěvy, protože když přijde návštěva, tak je obyčejně kafe a když je kafe, tak ona má cukr. No. Takže ona prostě, kdyby přišel zloděj, tak mu ještě ukáže jako kudy, jako aby se dostal přímo ke stolu a tak. No a manžel teda, když si člověk uvědomí, že v podstatě je magistr herectví, že on ukončil akademii a že teda jsme spolu opravdu jako, a já bych zase s ním jako jen tak pro nic, za nic nebyla jen tak performa. Takže když to 44 let vydržel, tak ten má zase jistotu, že ten, už blbě se mu žehlej košile, protože jak jsou tam ty dvě díry na ty křídla, tak to se dost jako to, ale jinak... Ten má jistotu, že poletí, to bude poslední raketa, která poletí rovnou do nebe. No nazdar, no nazdar. Takže další dotaz je, když jste tak sympatická a usměvavá, umíte taky nadávat? Ježíš, já jsem absolutně italská domácnost. A jak já ráda házím nádobím a takovým tím, no... To můžu vám říct, že... Ale zase mám tu výhodu, že se... Jak se rychle nasedu, tak to zase brzy odejde. Já tady taková věcná poznámka, kdybyste vedoucí by tady hospody mohl potvrdit, že to tak je, protože Helenka rozbila sklenici na hotelu, dneska teda, nebo tady vedle na ubytovně. To je zajímavý, víte, já jsem bonzák, teda, už je 10 let jako tý měžný revoluce a furt je heslo, udávat ne, ale hlásit to musím, co? Helenko, známe se 19 let, musím to říct. Já ho znám ještě jako mladíka krásnýho. Ne, že by nebyl teď krásný, ale je trochu opotřebovaný. Pojď ti vrátím. Tak pojďme změnit téma. Co pro tebe znamenají pohádky? Miluju pohádky. Já vlastně mám pocit, že žiju stále v jedné velké pohádce. No a jsem zvědavá teda, jestli se to uskuteční, protože jestli se seženou prachy, tak bychom chtěli natáčet pohádku, ale co si myslím smrtelně vážně, že... Lidi potřebují nějakou komedii a že by bylo strašně důležité, aby se nějaká komedie teda natočila, protože ta pohádka má jistotu, že vrátí zpátky jako prachy, ale mám pocit, že když vystupuju, ne pocit, ale dokonce se s tím setkávám, že pak přijdou za mnou lidi a říkají, paní Růžičková, domluvte tomu troškovi, ať natočí nějaký slunce, my když je nám nejhůř, tak vytáhneme kazetu, pustíme a prostě se pobavíme. No, já jsem měl přehodit otázky a teď tady je taková ta o tom bonzování vlastně trošku, ano. Nebo navazuje. Kterého politika byste udusila vlastním tělem? No, svoje tělo bych nepoužila ani na jednoho, jo. To si toho těla teda nesmírně vážím, to já zase s každým zmetkem do postele nejdu. Ale... Abych upřesnila otázku, kterýho bych udusila. Děti potřebovala bych hodně kopíráků a všechny najednou. Nazdar. Tak s tím vlastně souvisí, já teďka nevím, jak to přeřadit, ale kde kupuješ noční košile či pyžama? PS, jestli šiješ tolik látky, kolik látky tě pokryje? Jestli šiješ, kolik látky tě pokryje a kde kupuješ noční košile a pyžama? To bych chtěla vidět toho blbce, který se ptá. Já, která se můžu slíkat za proutkem, jo? No. To bude ostuda tady teda dneska, že? Nevím, no. Tak mě se zeptá. Já například omylem, teď jsem byla v Řecku. A tam byly takové jako nuda pláže, takhle odhodím pod prsenku, že jo? Protože mám samozřejmě bikiny. No a děti si z toho udělali stan.
A on se mě ptá, kolik metrů. Autor, ne, pojď uraveň, sem, autore, pojď uraveň, sem, dostaneš. Teda. Že jo? To je fakt. No a tím souvisí, na které straně lůžka leháváš, pokud se to s tvými prostorovými rozměry dá jednoznačně určit. Ty to psal určitě někdo stejný, ten dostane dneska, že jo? Já nevím. To je drzý. Já, která prostě pírko. Jsem jak Vánek, normálně mě ohlašovali, že přiletí motýlek, jo. Helena, pak všichni čekali Vondráčkovou a já přiletěla Růžičková, ale já jsem tak skladná, že jsem se vešla i s Jirkou do Trabanta a on mě tady bude někdo vypravět, na který straně. Fakt je, že teda Korinka, kterou je to špic, je to moravský Slovák, teda Slovačka, jsme jeli, tak jsme ji tady odsaď přivezli, my vůbec měli z Moravy pejsky, tak ta je roztažená v posteli a já se držím teda pelestě. Jo, ona a nebo je nějaká směska to bude, ne? Ne, ne, no, ne, to uličná, ona, ne, ona je to čisto, no, čistokrevný podvraťák, nemá papíry naprosto. My taky žádný takový, my vždycky měli originály nějaký takový, jakože teda má. Uvědom si, jak dopadla šlechta, furt se to množilo mezi sebou, až to zblblo. No takže my opravdu čistokrevný podvraťáky. No já jsem si všiml, že mi sedá na nohu, nevím, co chtěla, nebo lehala, nebo co to dělala. Ne, ale ona takový nechce šoustat, protože ne? Ona má sterilitu. Aha. Takže a nevypadala na to teda. Ona prostě byla taková kurva, že ještě poprvé se v podstatě jako barvila a ještě tomu psovi podhrabávala, aby se k ní dostal. Měla 7 štěňat. No a na základě toho, že pak, abyste to udali do slušných rodin, jo, aby to nesežrali třeba, že jo, takové jako. Nebo aby tomu něco neudělali, tak jsme pak jí nechali udělat sterilitu a ona teď tloustne sice. No, ale no. Zase si nešoustne, ano. No, ne. Já nevím, ty lidi, co tady mají, jsou, mají špatnou výchovu. Představ si, že tady je napsané, kdyby soutěžila Miss Mokré tričko, kterou partii bys zvlášť zdůraznila? No to je nehorázné. Já nemusím, já bych do pasu bych byla jako jeptiška, ale nechápu, proč mám ukazovat, že můžu hrát fotbal s 2 míčema. No a tak vidíš. Já nevím, jestli se všichni domlouvali a tady je napsané, vejdete se na pasovou fotografii, co vás na světě dokáže opravdu potěšit. Tak tomu nerozumím. Mě cokoliv, třeba 7 kráska, nebo já jsem člověk, který je ohromně skromný, ale jestli se vejdu na pasovou... Ano. No a proč bych se jako nevyšla? Já dokonce se vejdu i do televize a to je pro mě zázrak. Jo? Jenom fakt je, že když někdo fotografuje teda jako na vysoko, tak ho upozorňuji, že teda jako je spíš komik. Na měření teploty používáte normální teploměr nebo musíte mít zavařovací? Teda to je... Ten pán zřejmě, odjíždíme. Nebo ta paní, která to píše, si měří teplotu v tom otvoru zřejmě řitním, kdežto já ještě pořád pod pážděm, takže mě ještě stačí normální. Jestli ten, kdo to psal, to nemá místo teda Robertka. Tak já nemůžu teda... No, má to takovou tě, radši kuličku. Přejdeme trošku na práci, také. Ano. Plánuješ do budoucna natáčení nových filmů? Poznámka, děkuji, věříme, že ano. No, víte, ono dneska jako chuť by byla, jenom nejsou ty peníze a nejsou lidi, že? My jsme natočili, tenkrát Trhla fialky dynamitem, a protože to financoval pan Hošna, no a chtěl mít první jako moravský film a v té době natáčela paní Chytilová, kurva Hoši, guten tag, tak si našel režiséra pana Růžičku, který je výborný dokumentarista, ale se srandou nemá nic společného. A když máte takového mistra, jako je třeba pan Lipský, a ještě vám dodává fory a tenhle ten pan Růžička, což je schoda men, my nemáme opravdu společného, teda ani snad to hovno společný. Takže opravdu, jako dokáže ty věci zničit, je strašný. Ale mě třeba hrozně mrzí, když ten Zdeněk Troška, který je opravdu výborný, tak jako a umí natočit veselohru, že sice natáčí hezký pohádky, ale že prostě ty lidi tu srandu potřebují jak sůl. To je můj osobní názor. A když bude jedna možnost, tak okamžitě to dělám, to bez debat. Tak já tady mám ty otázky trochu teď filmové, prosím ano. tě. Jak se ti líbila role statečné Bibiány? Ano, to byla taková
vlastně Franta Ringo Čech obnovil divadlo a to byli Loupežníci na Chlumu a Nevstatečná Bibiana. A hráli jsme to, jenže František Ringo Čech je výborný obchodník a nevadilo mu, jestli hraje první, jako normálně se hraje většinou první, druhý, třetí, čtvrtý dějství, že? A on hrál třeba odpoledne pro děti a hrál první, třetí a pak to ostatní nehrál, že jo? Takže jsme s ním dlouho pak nehráli. Ta role je velmi krásná, jako Čech se v ní opravdu jako krásně vyblbnul, ale chce to, aby se dělalo teda, no totiž dělat srandu je strašně vážná věc, protože když my se smáli, když jsme něco točili a my se smáli, tak vy jako diváci jste se potom teda jako v tom biografu nebo divadle nesmáli. Tak, trilogie Slunce, Seno. Ano. Je dle mého názoru klenotem naší kinematografie. Dotaz? No a kdybyste to bývali četli, co o nás psali novináři, jak je to fekální film, jak jsme byli napadaný, to nemáte představu. Uvažuje se o volném pokračování, bohužel už asi ne v plném obsazení. No, tam totiž vymřelo taková spousta herců, že asi Slunce, Seno teda jako pokračovat dál nebude možný, že by byla nějaká veselohra. Zdeněk uvažuje, že by to bylo zvenkova, ale tam prostě to je to až neuvěřitelný vůbec za těch 10 let vymřelo strašná spousta teda herců, zvláště komiků, tak ono není divu, že jo, protože dneska si pustíte zprávy a máte to místo satirického divadla, že? A to ještě my doma jako první pouštíme tu primu, protože ta to má v 7 hodin, že ve 7:45 jdem na jedničku, no pak fofrem táta letí pro Lavor, šoupne to pod televizi, protože pustíme novu, že a vždycky chceme, my máme rádi jelítka a tý půl kila. Půl litr krve je vždycky, to je bez debat. Svěřila se vám někdy vaše kolegyně Valérie Kaplanová, jak chodila v termálních lázních Čalovo na Jabčák? Ne, ale chlastala stejně normálně. Tak největší trapas. Já mám pocit, že žiju jeden velký trapas, protože na mě se lepějí věci, které jsou neuvěřitelné, ale já se tím dokážu ohromně bavit a ještě to zpracovat, takže to pouštím dál. Takže na té Krétě byli jsme tam 10 dní a já jsem to pojal, to byla taková krásná parta 6 lidí, 10 dní, které otřásly Krétou a nedovolená s Helenou. No tak tady mám takové 2 dotazy. Kde bereš stále optimismus a nebo po kom si zdědila optimistickou povahu? No, já můžu říct, že vlastně jsem taky takovej čistokrevnej podvraťák, protože maminka se narodila v Sarajevu a tatínek byl z Vrbátek od Prostějova, že jo? Takže uznáte, že to je opravdu jako krásně spletený. Ten temperament, ten asi se táhne k té Jugoslávii. A pak já se opravdu umím z každý blbosti radovat, ale o dětství. A měla jsem to štěstí, že jsem měla fantastický rodiče. A vlastně to, co si to dítě odnese z dětství, tak to nese si pak celý život. Takže, víte, to, já byla vychovávaná tím způsobem, že se do dnešní doby vůbec nehodím, že jo? Jako například, natahuj se, kam ti postel stačí. Jo. Dluhy žerou z mísy. A tyhle ty věci, když to u nás, jak nastal ten převrat příšerný, tak někdo si vypůjčí 4 miliony, stane se dlužníkem, ale on žije jako milionář. Jo. No proto jsme tam, kde jsme. No tak jsme. Jsme teda v restauraci u Surfu a s tím souvisí otázka, jak se ti... Já jsem se furt chtěla zeptat, nemá to něco společného s tím surfováním? Prosím tě, já nevím, já jsem se majitelů zeptal, že bychom je pozvali, ne? No ale opýtat se můžem, no surf, to je přece, surfování. Že jo, surfování. A já vám tady hledala furt vodu a nikde ji nemůžu stavu najít. Nemáte tady jezero někde náhodou, ne? No mají, no prosím. Mají, ne? A surfuje se tady? No tak to sem příště nepojedu. Ne, takže... ale je tady tak krásný bydlení, že to je, doporučuji, když byste chtěli někdo utíct manželce, nebo naopak manželka to... Tak počkej, mají tady, tady tak krásný, nebrvní, jako krásný pokojičky, že to stojí za to. A jaká byla tvoje cesta do Kotvrdovic? No skvělá, když jsme jeli spolu. No jo, no tak ale já se neptám. Auto celý, prostě. Ty celý, no co víc si přát?
No tak vzhledem tomu, že jsi mi říkali, že si od 2 hodin jenom má. No ano. A že ještě na pokoj jsi mi to připomínala. Se mnou no. Co chce, tak to vůbec nevyužil, blbec. No, že já tady mám ty bonzáky ze Zlína, víš, a oni by to řekli mančarce. No jo. To víš, já jsem taky nesmírná konkurentka v těch 63. No jak víš, tak jako když se mě bylo 17, tak jsem se pořád díval na tvůj hrudník a říkal, do prdele, jak bych si na to rád lehl. Nejsi sám, můžu vám říct, že... Nejsem sám, jo? Ne, nejsi sám. No tak to je v prdeli teda. Já... když jsme hráli revizora v činoherním klubu a hrál se mnou Oleg Tabakov, tak ten, to byl tak strašně, opravdu výjimečný herec. To bylo 10 dní, teda my jsme to hráli 2x10 dní s ním. A po každý to bylo výborný, ještě ten revizor dostal absolutně další dimenzi, protože on mluvil rusky, že jo, a my česky, čili umíte si představit, jaký to bylo. A on vyloženě přišel do šatny jako Tabakov a z té šatny odcházel jako revizor. Absolutně jako v té roli. No a celý, teda v podstatě tam je scéna, kde oni mu dávají pít, že jo, protože ho berou za, teda jako za toho revizora, načiž já ke všemu připravená, že jo, nemluví o tom, Pavel Landovský mi dělal manžela hejtmana, tak sedím a on, vlastně ho pokládají na mě, kdy on si lehal, jaký ten si uměl z prsa pravýho udělat polštářek. A přitom to nebylo zprostý, Jirka Kodec se snažil potom to napodobit. A vždycky to vyšlo blbě. To máte totiž jako Láďa, když řekl, Láďa menší, když řekl hovno, tak vždycky vonělo. A někdo řekne zadek a máte pocit, že se pozoracíte. No, tak já... Tak já nevím, jestli to mám číst, jestli jsem hodinu, ty lidi jsou fakt hrozně. Ale no, když se ptají, no, tak... Ještě... Ať... No. Paní Ružičková, obdivujeme vaše umění. Přijeli jsme za vámi zdaleka. Dotaz. Zaplatíte za nás dnešní útratu? To já nevím. No to je... Slyšíš to? Jo? Oni přijedou za mnou a místo, aby mě přivezli kytice, když mě tak milujou. Zdraví se na to. No tak chápeš to... To je ne, úroveň. No tak já nevím, myslím, že to skončíme. Asi jim koupíme no, tak... sáňky, aby jeli zpátky. Počkej. Já myslím, kolečkové brusle, to bude rychlejší. To by si mohli namlátit, víš, no, to tak... zase já takový zlý tvor nejsem. No, no tak to je pravda. Co říkáš dnešní politické situaci, a, ale celkem vážně? Celkem vážně. Já vám můžu říct, že jsem byla strašně proti tomu, abychom třeba se dostali do toho... Do toho sjednocení, jak tomu říkají? Do Evropské unie? Ne, to druhý, to armádní, myslím. Jo, do NATO. Do NATO, a teď jsem šťastná, když jsem viděla, když se to tak jako přibíralo, že jsme se dostali do NATO, protože jestli někdo absolutně zničí to NATO, tak to je náš voják Švejk. A to nás chtějí do té unie, jen ať to zkusej. Pán. Já vás upozorňuji, ty hvězdičky nebudou v kruhu, ale bude mít každý ve očích. Tak, tady je takový dlouhý dotaz. Ano. Paní Růžičková, v roce 1992 jste výborně bavila hosty na pivovarské zabíjačce v Černé Hoře. Při vaší návštěvě... myslím, že Josef Kratochvíl vás se synem fotografoval pro plakát. Byl velmi úspěšný. Zdali si ještě vzpomenete, jak jste, a teď nevím, v únoru rozehřáli všechny účastníky. Pan Havíř. Milý pane Havíři, velmi dobře si pamatuju na Černou Horu, protože opravdu tam Jeff udělal nádherný fotografie a bylo to tam skvělý a já mám pocit, že jsme tam dokonce přímo tu Černou Horu odevírali. O pivu nemluvím, to bylo skvělý, výborný opravdu, ale co mě vůbec na co nemůžu zapomenout, bylo, že jsme se dostali do toho, jak tam klíčí to obilí, teda ono klíčí. A to je pochoutka, to je dobrý, to bylo ještě lepší než to pivo. No tak to bylo dobrý, no. Můžu doporučit. Tak tady je takový ještě dotaz, jak se ti tady líbí prostředí, okolí a naše hospůdka, to už jsme teda no říkali. No tak okolí, vyšla jsem z auta, přišla jsem do pokoje, o tam teď jsem přišla sem, ale co jsme jeli, no tak já nejsem naprosto jako v Blansku poprvé,
čili že vůbec Morava je nejkrásnější vůbec na celém světě, takže co si povídat, samozřejmě, že se mi líbí. Tak další otázka na tělo. Je reklama na hubnutí, ve kterém vystupujete, pravdivá a účinná? Můžu ji doporučit a zvláště pro lidi, kteří jsou třeba jako na vozejku nebo se těžko pohybují. A kdo je línej? Ano, kdo je línej, tak ten jako sednou k televizi, to by v tom musel být ďábel, aby to nepracovalo, protože když vám někdo třese s tělem, tak se kurva musí pohnout, ne? Takže taky něco schodí, takže ta reklama je opravdu pravdivá, ale nesmíte se pak přežrat, že jo? Tak poslední dotaz, ano. Je tady. Prosím, řekněte nám nějaký vtip nebo krátkou povídku nebo monolog. Tak monolog ne, protože to už je dost pozdě, ale mně se líbí jeden for, který je bohužel pánský, ale to víte, že v této společnosti ho prásknu. Sejdou se dva gentlemani na pánské toaletě. Oba dva se vymočí, zapnou zip a ten jeden se hrne k umyvadlu a meje si ruce a ten druhý šoupne ruce do kapec. No a ten, co se jde jako mate, tak taky samozřejmě poučuje, že to vždycky bývá. A říká, hello sir, já jsem studoval na Cambridge Universitet a můžu vám říct, že nás učili po každé toaletě si umývat ruce. A ten, co má ty ruce v kapsách, tak říká, hello sir, já jsem studoval na Oxford Universitet a nás učili, že si ty ruce nemáme pochcat. A ještě vám, když dovolíte, na rozloučenou řeknu vtip, který nesmírně miluju, protože odpovídá taky mýmu věku. Stará babička přijde k zubnímu doktorovi a říká, pane doktore, Tadle, to bolí. A takový mladý doktor říká, pojďte se, babi, to takhle nejde, sedněte si do křesla, já vás vyšetřím, ona si sedne do křesla, otevře hubu a ten doktor se tak dívá a říká, babi, nedá si nic dělat, to musíme vrtat. Tak veme tu vrtačku a začne vypláchnout, babička veme skleničku, a on zase babička. A když už je to po sedmý, tak se tak babička utírá a říká, pane doktore, budete ještě dlouho vrtat? A ten doktor tak přehazuje ten vrtáček, říká, podívejte se, babi, já se potřebuji dostat na nervy. A ta babička tak jenom vomdlí do toho křesla a říká, to budete vrtat dlouho. Já mám nervy v prdeli. Tak já myslím, že v podstatě na závěr, jestli ještě někde leží nějaký dotaz, tak rychle s ním, abychom nezdržovali další produkci, která vás čeká, na kterou jste samozřejmě taky přijeli. Pokud ne, tak já si dovolím poděkovat Helence za účast. Já taky děkuju, přeju příjemnou zábavu. No a nevidíme se naposled, takže hello, boys. Do života.